Vyrůstal v rodině na pražském Žižkově. V dětství navštěvoval dramatický kroužek ELŠU. Vyučil se elektromechanikem. V roce 1976 absolvoval Pražskou Damu. Od roku 1975 hostoval v menších rolích v Národním divadle v Praze, kde byl po ukončení Damu angažován jako člen činohry. Zde nastudoval role ve více než 20 divadelních hrách. Byl často obsazován do televizních pohádek. Dramatičtějšího rázu byla titulní postava v inscenaci Karel Hynek Mácha. Zahrál si i ve filmu Na veliké řece, Osada havranů. K jeho zálibám patřil šerm, bojová umění a karate.